Takže. Jo. Dobrý den, večer, odpoledne. To je jedno, když se na to koukáš. Zdravíme tě. Tebe. Takže, připravili jsme si takovou akci. To je velká akce. A musíme každá sníst jednu lžíci, ale lžíci, ne lžičku. Dobře, lžíci cukru. A bacha, ať to tady nepodrobíš. Nepodrobíš. Já ne. Tak na 3, jo? Čekaj. 1, 2, 3. Dobrý. Ještě. Ty vole. Já jsem to snědla. Bylo to dobré, dala bych si přidat. Už na ten jazyk. Co to křupe? Jak brouci? Jsi to nesnědla. Mňamy. Tak, teďkon lžíci mouky. Čekaj, někdo jde. To byl průse, bychom to museli rychle spojit. Co bychom dělali? Jak to se dělala? Jo, ty, ale já ne. Tak jo, takže... Mouku? Mouku. Abych dala než trouhanku, to je lepší. Ne, to si potom musíš dát na chutíš. Aha. To jen tak prochutíš, to není kežeroň. A to si dáme menší lžíci. Ne, musíš taky. Ty vole, takovouhle jo, vole, to se mi nejde do huby. Takhle to vyšlo. Já mám větší lžíci. Máme úplně stejnou. Ne, máme úplně jinou. A nesmíš to hnedka rozcucávat, tyjo. Prase nefokuj, Já jsem to nevěděla. 3, teda 1, 2, 3. Já hovado. Sněž to. Dobrý. Tak to jak nedopečený rohlík. Okay, tak jdeme na to. Počkej, dá si ji taky s ním? Počkej. Uču krás. Vole těsto. No, mám. A potom je spírat můžu mouku. Když to polkneš, tak je to dobrý. Jen to cítím v krku. A proč jsi zpátky? Já jsem že jo, že jsem jistě jak ještě zkouší. Dělá takový těsto. Já jsem to polkla. No to by bylo dobrý dát mu tu čerku, že jo? To je tvůj notebook? Dobrý. No, poblice. Ne. Tak jsem ti to hezky uklidila, jsem to smetla. Pak musíme vyfoukat. Jo, ať je nedopatření, musíš tady tu štětku, víš, to je takhle na tvář. Jak ti to nefunguje? A jo, funguje. Ty krás. No ty to meteš. Ty vole, to je jak po jaru. Cože? Žádná mastota. Všude Žádná mastota. Z1, vole, nepočkejte. To vypneš. Jak zkouši, jestli s tebe ještě něco nevyletí. Nějaký ten zbytek. Tak jo, konečně něco dobrý. A nejlepší s cukrem. U nás A si dala cukr. Tak zase na 3, jo. Nebo na struhom. 3, 2, 1. 2. Hovado! Ty jsi takový prase.
3. No to úžasný. No, kousej, kousej, kousej. No to nekousnu. Hopsej, hopsej, hop, hop. Bez toho cukru to hnusný. To je super rozlič. Co lepší. Tam musím. Jo. Nom, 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 nom. Ať vám to chutná. Štíru do mě kladně, že jsi tak ono, drží si to posereš. Co ještě? Já jsem cukr. Chceš mouku? Jak ti to vylítlo zuby? Dobrý! Promiň. Čau. Někdy příště. Jej! Ukážu ti mouku a v ní klíště.